Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, jaké technologie se vyvinuly pro vesmírné mise a teď se používají běžně na Zemi. Někoho by mohlo napadnout, že vesmír a celý vývoj je pro něj vzdálený. Opak je ale pravdou. S technologiemi, které se původně používaly ve vesmíru, se můžeme setkat v celém moderním světě. Od sledování zásilek, přes tepelná čerpadla, až po zdravotní péči. Pojďme se na to podívat a klidně mi piš do komentáře, co vše tě překvapilo. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď, začínáme. Tepelně odolné materiály byly vyvinuty pro ochranu kosmických lodí při vstupu do atmosféry, kdy dochází k extrémnímu zahřátí v důsledku tření o vzduch. Tyto materiály musí vydržet teploty dosahující 1000 stupňů Celsia, aniž by ztratili svou pevnost nebo strukturu. Po skončení vesmírných misí se začaly používat v řadě jiných odvětví, jako jsou teplotně odolné panely v letectví nebo ochranné vrstvy na elektrárnách. Dnes se jednotlivé komponenty využívají v mnoha oblastech běžného života. Například materiály odvozené z tepelně odolných keramických štítů nacházejí uplatnění v kuchyňských spotřebičích, jako jsou pečící trouby a indukční varné desky. Dále se používají při konstrukci sportovního vybavení, jako jsou lehké a odolné lyže nebo ochranné helmy, které kombinují pevnost a nízkou hmotnost. Speciální povrchové úpravy vyvinuté pro raketoplány se používají v textilním průmyslu pro výrobu ohnivzdorných obleků pro hasiče a záchranné složky. Nebo třeba superodolné kompozitní materiály, které se dnes používají při výrobě neprůstřelných vest a ochranných krytů elektroniky proti extrémním podmínkám se původně vyvinuly pro moduly vesmírných stanic. Solární panely vyvinuté pro vesmírné sondy byly navrženy tak, aby maximalizovaly energetický zisk v podmínkách s minimálním slunečním zářením. Tyto panely musí být lehké, efektivní a odolné proti extrémním teplotám. Tento technologický pokrok inspiroval komerční vývoj fotovoltaických článků s vyšší účinností. Ty jsou nyní běžně k dostání na trhu. Solární energie se tak stala běžnou součástí našeho života. Fotovoltaické panely se instalují na domy, firmy i veřejné budovy, což umožňuje výrobu ekologické elektřiny a snížení závislosti na fosilních palivech. Dnes existují různé druhy panelů, jako jsou monokrystalické, polokrystalické a úplně nekrystalické, tedy amorfní. Vývoj navíc pokračuje dál, očekává se tenkovrstvé solární panely integrované do střech nebo okenních skel, které mohou zlepšit efektivitu a estetiku solárních instalací. Určitě to povede také ke snížení nákladů na pořízení a k širšímu využití solární energie ve stavebnictví a průmyslu. Původně pro kosmický průmysl se vyvinula také technologie palivových článků. Na vesmírných misích vyrábí čistou energii a na Zemi nachází uplatnění v ekologické dopravě, jako jsou vodíkové automobily a autobusy, které produkují pouze vodní páru. Dalším příkladem je technologie tepelných čerpadel, inspirovaná systémy regulace teploty na Mezinárodní vesmírné stanici a nebo bateriové systémy, které byly původně vyvinuté pro udržení energie na vesmírných sondách. Přispěly k vývoji moderních litium-iontových baterií, které dnes pohánějí přenosná elektronická zařízení, elektromobily a slouží i jako zásobárna energie pro domácnosti a obce. Miniaturizace elektroniky byla klíčová pro vývoj satelitů a vesmírných sond, kde je kladen důraz na co nejmenší hmotnost a velikost při zachování vysokého výkonu. Tento přístup vedl k masivnímu zlepšení technologie integrovaných obvodů, což umožnilo vznik malých, ale výkonných zařízení, jako jsou dnešní chytré telefony nebo nositelná elektronika. Bezdrátové technologie satelitní komunikace původně vyvinuté pro komunikaci s vesmírnými sondami a spojení s kosmickými loděmi přispěly k rozvoji Wi-Fi, moderního internetu a mobilních sítí, které umožňují připojení odkudkoliv na Zemi. Dnes si bez nich nedovedeme představit každodenní život, od práce na dálku až po volnočasové aktivity. Nebo třeba GPS. Původně bylo vyvinuto pro vojenskou navigaci, aby armáda mohla sledovat pohyb vojenských jednotek, řídit rakety s vysokou přesností a navigovat satelity. Postupem času byl GPS zpřístupněn pro civilní uživatele a stal se nepostradatelnou součástí každodenního života. Dnes jej využíváme nejen k navigaci v automobilech a chytrých telefonech, ale prakticky v každé části lidského dne. Třeba jen pohyb tvého objednaného zboží v reálném čase je díky GPS. V budoucnu to oceníš i u autonomních vozidel.
Monitorování zdravotního stavu astronautů ve vesmíru vedlo k vývoji pokročilých senzorů, které dokáží sledovat srdeční tep, hladinu kyslíku v krvi nebo kvalitu spánku. Tyto technologie se dnes využívají v nositelných zařízeních, jako jsou fitness náramky a chytré hodinky, které lidem pomáhají zlepšovat jejich zdraví a kondici. Telemedicína, vyvinutá pro komunikaci s astronauty na dálku, dnes umožňuje poskytování zdravotnických služeb v odlehlých oblastech nebo lidem, kteří nemají snadný přístup k lékaři. Videokonzultace, diagnostika na dálku nebo monitorování pacientů na jednotkách intenzivní péče jsou přímé důsledky technologií vyvinutých pro vesmírné mise. Kromě nositelných senzorů se technologie z kosmu promítly také do zobrazovacích metod, jako je digitální mamografie a rentgenové zobrazování. Ty využívají algoritmy zpracování obrazu a původně se vyvinuly pro analýzu snímků vesmíru. Dalším příkladem je využití materiálů vyvinutých pro vesmírné skafandry. Nyní se využívají při výrobě pokročilých zdravotnických matrací, které minimalizují vznik proleženin u dlouhodobě nemocných pacientů. A nebo technologie původně vyvinuté pro monitorování astronautů vedly k vývoji moderních srdečních monitorů a přenosných defibrilátorů, které dnes zachraňují životy na celém světě. Robotické systémy, jako je například Canadarm používaný na mezinárodní vesmírné stanici, byly navrženy pro manipulaci s objekty v nulové gravitaci. Tyto technologie inspirovaly vývoj robotických chirurgických nástrojů, jako je Da Vinci, který umožňuje přesné a minimálně invazivní operace. Autonomní robotické systémy, které se používají na průzkum Marsu, nyní nachází uplatnění v průmyslu. Výrobní linky vybavené roboty schopnými vykonávat složité úkony s vysokou přesností přispěly k efektivnější a levnější výrobě. Dále tyto systémy slouží v oblasti logistiky, kde se autonomní roboti používají pro skladování a doručování. Podobné technologie jsou využívány také v zemědělství, kde autonomní stroje pomáhají s přesným setím, hnojením a sklizní, čímž zvyšují efektivitu a šetří pracovní sílu. Dnes také vidíme využití těchto systémů v autonomních vozidlech, dronové dopravě a dokonce i v robotických exoskeletech, které pomáhají lidem s pohybovými omezeními. Filtrační systémy vyvinuté pro recyklaci vody na mezinárodní vesmírné stanici dokáží zpracovat i silně kontaminovanou vodu. Tyto technologie jsou dnes využívány v oblastech postižených nedostatkem pitné vody nebo při katastrofách, jako jsou povodně a zemětřesení. Původní zařízení na čištění vzduchu v kosmických lodích nyní nacházejí uplatnění v budovách a průmyslových provozech. Tyto technologie pomáhají snižovat znečištění ovzduší a zlepšovat kvalitu života na místech, kde je vysoká koncentrace škodlivých látek. Další využití našli v nemocnicích a laboratořích, kde je nutné udržovat sterilní prostředí bez bakterií a virů. Vzduchové filtry vyvinuté pro mezinárodní vesmírnou stanici jsou nyní používány v klimatizacích, v automobilech, letadlech a na dalších místech. Simulační software, který se původně vyvinul a sloužil pro plánování vesmírných misí, dnes nachází uplatnění v širokém spektru oborů. Například v medicíně se používá při simulacích operací. Ty pomáhají lékařům připravit se na složité zákroky. V inženýrství se tento software využívá při návrhu budov, mostů a dalších struktur, které požadují vysokou preciznost. Zpracování obrazu vyvinuté pro analýzu fotografií vesmíru přispělo k pokrokům v lékařské diagnostice. Technologie používaná k detekci jemných detailů na snímcích galaxií se dnes využívá k analýze snímků magnetické rezonance a pro CT, tedy pro vyšetřovací metodu, která pomocí rentgenového záření umožňuje zobrazení vnitřních orgánů a jejich vyšetření. To vše pomáhá při rychlejší a přesnější diagnostice onemocnění. Podobné technologie jsou využívány i ve forenzních vědách, kde umožňují analýzu otisků prstů a rekonstrukci obličejů z neostrých záznamů bezpečnostních kamer. Jaké věci původně z kosmu používáš úplně nejčastěji? A co tě nejvíc překvapilo? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Koukni i na další fakta v tomto playlistu, například co je uvnitř černé díry, anebo jak Čína kupuje Afriku. A jednou za měsíc vydávám videa, která jsou víc do hloubky.